klienti o co se jedná. Tak nic, tak koukneme se tady na Sergej Barakuda, nejlepší hlášky a moudra. Je, Sergej, jdeš na ryby? Kanárkovi žlutá, Ferrari Testarossa 95 žlutá, LA Lakers žlutá, ruka jako selfie tyč, dal jsem jí do tvé staré pič. Hej. Pičo, na druhou stranu, se otoč, kurva. Projíždím basic Instagram. I'm hoes like, oh no. Good morning. Let's get down to business. Pijou piva. Fuj. Dostala si požehnání od Boha. Čekaj, to jsme viděli. Takový hovno, kámo. Hej, tlusťochu! Cítím se jak milion v hotovosti. V 5000ovkách. Neoznačené bankovky. A to všechno kvůli toho, že chodím cvičit. Nechodím cvičit, abych byl velký nebo něco, ale pro ten pocit. Pro ten pocit, kurva. Běž cvičit taky. Ty líná zdechlá mrtko. Vyrvu ti štítnou žlázu a naplivu na ní. Jak říkám, slušnost, lidskost, soucit. Kurva, chovejte se tam. Nebo tam naběhnu. Pičo. Lárko, ty máš takovýhle krásnej dort, jo? Tak všechno nejlepší k tvým narozeninám 11. Všichni, kdo říkají, no, kočky, ty jsou falešné, Pičo, sám si falešný. Mrtko, přijď. Vytřu s tebou štěrk, ty skurvy synu. Puj. Fotku Nikolaus. Od dnešního dne, kde je Sergej, tam je Nikolaus. Argument typu, že to je stejně jedno, že všichni jsou píče. Sám si piča. Jsem Sergej B, je mi 22 let a... Co? Držte piču a nic se vám nestane. Jsem to já, Sergej. Nedívám se na televizi, televize se dívá na mě B. Prosím, nezvěte mě na žádnou demonstraci, pokud se nebudou týrat a zabíjet lidi z vlády, zapalovat auta a vyhazovat státní budovy do vzduchu. Jinak tyhle pochody nemají cenu. Mám otázku na pana Primulu. Zpěv? OK. Ten je zakázaný. Ale jak je to s rapem? Jestli ukazuješ prdel a natřásáš píčou na moji písničku a já si tě pověsím na story a záhy zjistím, že máš kluka, tak jdeš dolů. A jestli má s tím tvůj kluk problém, není problém, vymrdám ho taky. A to není nic divného, lidi. Co, kurva? Jste tam to říkal, že jsem piča. Vy jste piče. Baranuda. Baranuda. Proč mi ten pán v klipu s vlasama jako Bruno Mars zadává do mojí děvky, tety, matky a babky? Byla soukromá škola. Okay. A díky tomu, že jsem si ji platil sám a ty učitelky to věděli, tak jsem tam měl volnost. Dělal jsem maturitu, kamo, 7 roků. Hmm. Já jsem 3x opakoval čtvrťák a jednou třeťák. Yes. No. A... Jsi to tam mal ráda si, že jsem tak dlouho zostal. Říkali mi sponzor školy, vole. Omlouvám se svojí bývalé škole a studentům v ní. Měl jsem dneska přijít na návštěvu, ale chronicky jsem zaspal. Omlouvám se. 15 000 lajků na můj post. Na Instagramu jen vybírám house. Stál jsem na ulici jako sloh. Oni říkají, Sergej, ty jsi Sleduj pozorně, kam tě pozývají versus z čeho tě vynechávají. Sergej! Za mě nejvíc přeceněná komodita. To jsou insane moudra. Je kunda a sex. Jebat se jak prašivý pes. Bylo trendy před 20 lety, ne dnes. Svoje povolání, poslání a hudbu stavím kdykoliv a kdekoliv nad jakoukoliv kundu.
Každá kunda z Česka a Slovenska, která je v Dubaji déle než 2 týdny, je prostitutka. Všechno klepalo hladce, dokud nepřišel Fame. Od té doby chtěli píp kouřit Sergeje za jeho 500,000 chain. A jeho haters jsou lame. Jenom tak mezi náma, ta akce, kterou budu mít 21.8. ve Vítkovicích. Nežerte žádné drogy, extáze, MDMA, bude tam kontrola teploty kvůli koroně. Pele, pelo, ocas, kokot, dick. Tropical breeze. Vy mi vykuste pele, byli jste mi bajca, byli jste to právě vy, kdo mi polili pivem moje Jordany, byli jste to právě vy, kterým nejvíc smrdilo zuby, když se mi snažili vykecat díru do ucha. Pro toho kripla, který to půjde teď nahodit na YouTube, přeji mu krásný den. Prosím vás, nepište mi tak velké odstavce o tom, jak jsem skvělý, a pak tam zanechali otázku, jestli bych si neposlechl váš track, že vás zajímá můj názor. Jsi hlupý, more. Pokud o tobě neuslyším sám, tak mi to netpi. Nejsem na telefonu, už to nezvedám, než piním konkurenci, protože jí nemám. Barvy na mém outfitu, žádná není bléra, velký zadek. Co vás za vlasy do píče, 6ix9ine. Bez je to, co hledám, je to, co hledám, že hor je těvka, ale skvělá, nasraný, protože ti nedám. To, že si na Instagram zajebeš, dobíjá plata o plomo, to si zrazu gangster, ty kokot. Kdyby ležela kopa mrtvol naskládaných na sobě venku na ulici a sváželo to Family Frost, tak si řeknu, to je v piči. Nezapomínejte, žádná z těch dvou stran není lepší než ta druhá, protože hovno smrdí stejně. Dá se říct, že vaši zaměstnanci jsou speciální, ale ne v dobrém slova smyslu, ale v tom retardovaném slova smyslu. Já jim nedávám 30, 40, 50, 60, 70 korun díško pro to, aby se zastavili. To je český rapper, halo. A zeptali se. Bo jako, já jaký moc neznám. Jste to vážně vy? Můžu fotku? Já na nějaké fanouškování mimo koncert nejsem, pičo, zvědavý. Štuby, mám nového řidiče. Moje mama. Můžete jich zastavit, jestli nahoru třeba nenalízá. Nějaké to hero, keťák, kokain, marihuanu. Vždy, když si z něčeho dělám piču, tak se ozve stádo potrefených hus. Ne, to není na tebe. Nejsi tak důležitá, nejsi tak důležitý a ostatní neví ani, o kom mluvím. Je to všeobecně. A venku paráde. A divím se, že nesní. Ale to nemění nic na tom, že vyšel nový lift s názvem Tropical Breeze. Chuť jako multivitamin. Swipe up. Vlastně ne swipe up. Přikládám link do stories.